Čau lidi, já vás vítám u dnešního videa. U dnešního videa tu máme parodii na Kristiána CC. Budete ho mít v popisku, jo? Tak by jsme asi mohli už začít, jo? Tak my se vrhneme na to. 3, 2, 1, teď! Tak čau lidi, já jsem Kristián a u dnešního videa tu máme ochutnávku Bubles Rubles a u dnešní ochutnávky jsem tu s Adamem. Pozdrav Adame. Pozdrav Adame. Čau. Jo, takže tak a my bychom se na to mohli vrhnout. Tak jo, tak Adame, já si to tady takhle dám, jo, a teď dáme na to, já ti nasypu. Na, vezmi si. Je to nějaký želé. Dobrý lidi. Adame, co ty? Co to je? To je nějaký, ty vole, co to je? Takže pro dnešní parodii by to bylo asi všechno. Já se s váma loučím, dejte like, dejte mi odběr a dejte zvoneček a čau. Jdeme střílet. A nedávejte odběr Kristiánovi CC, já jsem se spletla Adamovi. Čau.